My jsme si pro vás připravili takový výlet do Kamenu. Dáme to z jednoho. Dáme to z jednoho. Já to mám připravené. Můžeš klidně. Tak řekni, co to bude. No, my před rokem s Honzem jsme byli pozvaní, aby jsme na jedné takové slavnosti, kde byli sami papaláši z ministerstva a podobně, udělali nějakou hrdecovou služku a tam se odměňovali nejlepší pedagogové regionu. Tak mě napadlo udělat, když jsou to nejlepší pedagogové, tak udělat referát o Janu Amosi Komenském a on začetl českou verzi a já jsem četl hrdecovou verzi. No, pořádíme na tom seriózním setkání pedagogů, to byla pěkná flichna. To byl taky Sobotka s ochrankou a on tam měl takový ty papaláši, co měli ty dráty v těch uších a stáli tam, jak se vychází ty učinkující na pódium. Já jsem chtěl být vtipný, jako vždycky, moje žena říká, hlavně nebuď vtipný, a já vždycky jsem blbec. A chtěl jsem říct něco vtipný, jak to ten z těch ochranky s těma drátama v těch uších, tak jsem říkal, a kdy vystupujete? A on mě malý postřed. Přátelé, ono to začalo velmi seriózně. V podstatě to teď uslyšíte, ale pak se ty pedagogové i ta ochranka nestačily divit. Takže, soustřeď se, jdeme na to. Jan Amos Komenský. Žanek Kámoš Komenský. Český pedagog, humanistický filozof, spisovatel, teolog, polihistor a reformátor. Těžké náčelník pedagogické chvály, Krute Einstein přes Fildu, Šmejčka a vůbec všecko. Narodil se 28. března 1592 v Uherském Brodě nebo v jeho okolí. Poprvé zvolil hrodu na vlastní autory 28. březence 1592 buď v Uherském Brodě, no a nebo v nějakých okolních Lountech. Ve 12 letech osvěstil a byl vychováván u příbuzných. Když mu bylo 12 jařím, tak jeho starý medvědi odkladovali tlačit mraky a auspasovala ho vzdálená familka. Studoval na německých protestantských univerzitách a později učil v Přerově a byl duchovním správcem ve Fulneku. Bohu pro Einsteiny ubohl u Skopčáku, pak v Přerově šropálům házel na zeď a bačoval ve Fulneku. A ne nad paračkama, ale nad dušama. To už se začali ty pedagogové trošku divit. Po bitvě na Bílé hoře roku 1620 byl nucen se uklídat před císařským vojskem a v roce 1628 definitivně opustil Las a usadil se v polské Meště. Po velký hladě na Bílendě 1620 se musel zašívat před kajzerovéma vojnclama a v jaru 1628 psal krámole a hodil si v Leště u Pšonku. Když v Leště roku 1656 přišel Přibořák o svůj majetek i celou knihovnu, uchylil se do Amsterdamu. Když mu v Leště v jaru 1606 pade, spajoval kert s bychlama, napadal Azimut na Amstec. Tam také 15. listopadu leta páně 1670 zemřel a jeho ostatky jsou pochovány v Nardenu. Tam taky v půlce listopada 1607 pětek zakalil a ve finále se ho mázličík a díky z důvodspodu v Nardenu. Zemědničík a díky z důvodspodu. Vydal asi 60 spisů psaný česky i latinsky. Náš Štajn učil asi 6 pětek bychlí, fajzlovský, i latinskou flignou. Informatorium školy mateřské. O co kou vnitrový vodce? Velká didaktika. Těžká nalévárna. Svět v obrazech. Roda v bildnách.
labirint světa a ráj srdce. Problémy dnes na hrobě a herc na pouky. Brána je znovu otevřená. Hantýrovat na určitý blbca. Šaft umírající matky, jednoty bratrské. Ani tuhle pichu jsem nečet. Je zakladatelem novověké pedagogiky. Vykouknul novodurový pedagogický vývý. Komenského celoživotní snahou bylo zpřístupnění veškerého lidského vědění všem. Celé life fakčil na tým, aby nikdo neměl hřebě pustevnu. Jan Žany Kováče! Ještějte Kováče! Jakou bylo to tepělně? Ještějte Kováče! Tak nekoužíte. Hoří vám. Díky moc. Tak tady jste mě jednou.